Takže si končím? Ne, nekončit. Určitě ne. No. Ty jsme teprve začali. Jsme to spustili. Ne. Tak dobré. Tak, čeština? Je tam načítání v rohu, čili bylo tam načítání. Ještě piču všechno jiným fontem vlastně, kurva. Co? Anglicky. Tak, prostě nějaký slot, že jo? A to se nadává. Jo, tady se dá vlastně nastavovat ta vlastní, ale jako mě se asi nechce nastavovat, tak ta vlastní. Ty vole, je tam dá asi jenom střední, ale se s tím jako nesedeme jakoby dlouho spustit průvodce, jako já nevím, o čem to bude ten průvodce, jestli mi bude říkat jako basic skilly, nebo jakoby... Není v popisku jako 2? No, musíš si dát F5, já tam vidím teda 2. Jak to? Jo, ty vole, myslíš, jako, že by se to neaktualizovalo, protože prostě zkus to teďkom. Tak mi nefunguje aktualizace jako z OBS, nebo co? Nechceš říct potom? Ne, tady to vidím, vole, 2. Kámo, tady je dojebaný úplně všechno, prostě, nevím, já tam vidím 2, jo, jako, takže, hele, mělo by to být snad v pohodě. Píše 2, tak v pohodě. No hele, já tam hodím toho průvodce, já nevím, jestli jako to tady řekne něco, jakoby, prostě nevím, jestli mi to bude říkat věci, co se třeba byly v jedničce, jako, pro ty, co to třeba nehráli, jakoby, anebo co mi to bude říkat, jo, takže... I remember training with my father in the years after the rat plague. Someday, he said, our enemies will come for you. Kartku! Ježiš, ty sprinty, kamo. Prostě sprint, když postava hází takhle ruce, ještě úplně tak napřímo, ne? Kolik by to ten moment, co jsi řekla? Jak to refreshnu? Okay. Training regimen does father have in store for me today? All right, Majesty. Let's see what you can do. Jakože nic nedokážu? Kurva, já jsem myslela, že to slidnu, ale vůbec neslidla. A počkej, já se jenom přepnu to. Zpátky na activity feed, abych to tam viděla. Dobrý. Startovní pozice. Teď se mi to povedlo, kam oni mě to bez tak vole před tím blokli. Co? Have to sprint, vault the obstacle, then slide under. Sice jsem to vůbec jakoby neudělala správně. To jsem přece blbě přeskočila. Wow, shit. Jo, takže tady jako už hodně parkourujem. Hovno! Viděli jste to, čili tady se pohybujete pomocí Včka a Ska, takže tím pohledem. Kamo, to je nejlepší věc, co se mohla stát, reálně. Come to me. Sprint to build up speed before you jump. Let's see how quiet you are, young lady. Jako. Plíží, kamo, jsme úplně trénovaní, ale od malička, ne, jako. Okay. I want you
Říkala prostě, že co je za problém, no. That's my girl. Don't let me hear you or see you. Krtku, ty zase prostě myslíš na špatné věci, prostě. Počkej, já jsem nedává pozor, volá. Počkej, já jsem nedává pozor. No, ukradnout klíč, jo? Didn't see anything at all. Why fight when you can slip past? Overhead. A tak jako to nevadí, že to neumí hráčky, jako to je asi vyloženě nesere, že jo? Remember, a pistol will wake up everyone in the building. Všechno si vezme. Your crossbow is quiet. Nakouknout, otevřít, jak co. Sám vidět, vole. Myší akorát. Jako já mám prostě sejmout, jo. Už to vidím, Co dál? Jako kam to mám volat, nebo co? Já to vůbec nevěděla kam střelit, jak jako perfect shot. Time for some more weapons and combat training. O kurva. Let's beat each other up, shall we? Yes. You hit home. That's my daughter. Tak to bylo easy, jako. When someone swings a sword at you, block. Good. Well done. Kurva, já jsem to posrala. Block with your blade. Very good. You've got a natural instinct for fighting. If you time your block right, you'll throw an enemy off balance. Tvrdí rusky. You're quick. Ha. Smart move. Káza, nacvičený zase kiráto. Já se to blokovalo líp tím pravým tlačítkem, než to rolo, protože můj malíček to nečasuje dobře. Ale počkej, když je nepřítel vyvede. Počkej. Počkej, já si to čtu. Kurva, tak já přečíst. By to už pomohlo začít další hlasování, tak ještě tato věcička, jako, ale asi tam hodně nějaký, no. Díky za follow. Ty vole, to bylo epic. Feel better knowing you can take care of yourself. When trouble does finally come, you're ready to fight. Jsem ready jak svině. Why do we celebrate the anniversary of an assassination? 15 years ago, in the middle of a plague that nearly destroyed Dunwall, a paid killer assaulted the palace where I was born and stabbed my mother in the heart. In the aftermath, the men who sent the assassin tried to use me as a pawn in a game of power. They would have succeeded, but my father, Corvo Attano, hunted them down and cut their conspiracy to pieces. All these years later, am I the ruler my mother wanted me to be? Now, we face a new crisis. A monster the papers are calling the Crown Killer has been picking off my enemies and dressing it up like my father and I are responsible. I don't know whether to get on a ship and sail to the opposite side of the world, or to have everyone around me executed. Ty vole, tak to musí být úplně jako jednoduchý vyvrátit, to prostě řekne, že, prostě, že tvůj otec už zemřel, ne? Prostě
To musí být nějaký důkazy, ne? Že prostě umřel, WTF? Watch your step, Majesty. I'm not looking forward to all this ceremony today. Ty vole, Your signet Niera ring. Hollow There, Knighta, you're to ready. byly teďka, Thank you, vole. Alexei. Open the doors. Nedávno, že jo? Ty vole, All jako hail neurčitý, Her že proti Imperial komu jdeme, Majesty, že jo? Emily Caldwin. Loyal subjects, we're going through a difficult time, but today we honor my mother, the late Jessamine Caldwin. May her memory survive through the ages. Emily, You look tired, Father. every Počkej, year co? I think the anniversary of Jessamine's Počkej, death will nebylo- be easier, but it never is. Náhodou na konci I někdy, wish že Mother was still umřel? the Empress. Ty jedničky? I don't think I'm very good at this. Teď You're jsem still confused. learning. Don't worry about the rabble-rousers, and we'll catch the crown killer, eventually. People are saying it's you. That these assassinations are a misguided effort to protect me. No, someone's trying to make us look guilty by targeting your enemies. I wish I could just run away from all this. Sometimes you do. You think I don't know about your nights out on the rooftops? Courage. The ceremony will be over soon. Royal Protector and Father. I should have passed a law against that combination of titles years ago. Ty pičo, to je křeslo. Your Majesty, before we begin the day's observances, we have an unexpected visitor, the Duke of Serkonos. Ramsay says the Duke is bringing special gifts. That's intriguing. His Grace Luca Abel, Duke of Serkonos! Mechanical soldiers? Amazing. What is this, Ramsay? I didn't authorize those things. Your Imperial Majesty and Royal Protector Corvo Atano, a native of our homeland. Serkonos offers condolences on this sorrowful day, and gifts to remind you of our nation, the rising star on the southern horizon. We thank you, Your Grace. Save your thanks. For now, I give you the greatest gift of all, family. I present the lost sister of Jessamine Caldwin, your rightful empress, Delilah Caldwin. Impossible. My mother had a sister? My dearest niece, hello. It's not true. Huh? My father was Emperor Euhorn Jacob Caldwin, and Jessamine was my younger sister. At the time of her death, I wasn't ready to make myself known to you, and I was forced to leave Dunwall. But now I'm home. If you really are my mother's sister, you're welcome to stay as long as you like. Little Sparrow, blackened by bad memories, I'm here to relieve you of your crown. My father's promise, whispered in secret so many years ago, is now fulfilled. Watch your tongue. Emily Caldwin is the daughter of Empress Jessamine Caldwin. Royal Protector. How naive to think you could get away with these murders. Living in my palace has protected you, but that's over. Hear me, all of you. Your rightful Empress has returned. All hail the Empress Delilah, first of her name. Arrest Emily Caldwin and her father for the Crown Killer murder. Jo, už zase prostě. Zase ten stejný scénář, ty piči, že na nás vole hází hovna. Still my heart. Co ty to udělala? Nám vysala tu. Jaké já mám možnosti, nebo co? Ty vole! Takhle za... Ty vole, tak asi jako můžu za Emily, ne? Že se tak jako... Jo, nějaký DLCčko to má. No.
Asi jo, ty vole, tak. Cast you in cold marble. What the fuck? Sweet girl, over time you will come to love me. Perhaps someday you'll see me as the mother you lost. But until then, you'll be kept out of trouble. I'll lock Lady Emily in her chambers, then I'll bring her to Coldwood Prison until her trial. My father lost it all when I was a boy, so now I wear this uniform, and I send 20-year-olds out to patrol the rose gardens instead of drinking with the men from the shooting club. Captain Ramsey, I heard shouting. Lady Emily, what happened? That'll be all, Captain Mayhew. No! That's the Royal Protector's fancy weapon. What kind of sword folds in half? Proč jsou tady piču všichni zmrdí? There's a legend in the Tower Guard about the Empress's last resort, a safe room inside your chambers holding enough gold to buy a good-sized island. They say that this ring is one of the only 2 keys to exist. Proč to jako ví? Proč by to někdo někomu říkal, pokud bys takový prstem měla? The fuck? What happened? Alexei. The throne room. Father. Nothing I can do. Kurva, ale my za ní I nebudeme need mít to get to. out of here. My nebudeme mít ty skilly, ne? Já mám hovno, no, si vole. Nechce se za námi taky to? Stavit ten cápek, co nám dá nějaký cool skilly? To moc také, pokud chceš kupovat lidi. Tak jako... These bastards are working with Ramsey and the Duke of Legendy Serkonos. se o tom říkat můžou, že jo, vole, ale jako... Kde by to zjistili, jako kdyby to nikomu neřeklo. How many times have I looked at that skyline? It feels like everything just changed. Kurva, co teď? Já tady mám nějak vylíst. Hovno. Tady nahoru nevyskočím, vole, tady. Já nevím, jestli se umím nějak jako pověsit, vole. Můžu se pověsit? Ne, ty spadneš dolů prostě. Já se doufám, že to umí. Ty vole, tak to někam mi to hodí. Jakoby, podle mě to bude načítání přes F9 lepší, ne zase. Ale to mi to hodilo, ne? Počkej, vole, to je jako no, vole, bude tady druhý otevřený okno, který je za touto. Ty piče, tak to je dlouhý jak svině, jako. Prostě otevřeme jiný. Se už můžeme dostat někam. Yes. Delilah is some sort of witch. How is this possible? Ty váš, jak tvůj táta je taky jakoby. You're all right. I was worried. Where's the Royal Patrik je taky Protector? čaroděj. There's a coup underway. My father is... He's imprisoned, for lack of a better word. You've got to get out of the tower. Through your safe room. There was a captain earlier today down at the docks. Looking for the Royal Protector. Find her. Get out of Dunwall. Alexei, I'm sorry. Goodbye. A tenhle rok už 46. hra, WTF.
Ty vole, jedu úplně nějaký speedruny, I need my signet ring. This won't open without my ring. No tak to Ramsey je fakt has it. super, vole. To je fakt paráda, vole. Mě by potřeba to očičko, já bych to neměl vůbec hledat, dajte mi. Já ani nemáme ani porty, kámo, porty budou úplně nejvíc OP věc. Kurva, to potřebuju. Kurva. O kurva, mě někdo slyšel. That's Emily Caldwell. A to prdele. Nejsem to já, vole, kecáš. Kurva, on ze spodu doběhnul, ne, někde. Já nevím, jestli to je ten cápek, co? Aha, to je dobře, já jsem myslela, že s ním můžu kecat, nebo něco. Já nevím, jestli to je ten cápek, co mi ukradl jakoby ten prsten, nebo to je ještě jiný. Číst. No to bez tak prostě naplánovala ta piča, ne? Aby to prostě někdo killil s jeho maskou, že jo? A prostě bylo to hozený na ní a ona pak přišla a šance je tady věřilo, že jo? Jo, že si ho přitáhla nějakou silou moci úplně, ne? Já jsem spíš já přiskočit k němu, než že jako... se on teleportuje ke mně. Necítím se safe, když jako nevidím ty enemáky. Prostě dokáže mi furt jako, že někdo to jakoby vidět někde zpoza rohu, že jo? The throne room blocked off, we should have the time we need. Just stay here and stall anyone who comes by. I'll be back when I've searched the royal chambers, assuming I don't accidentally lock myself in this damn safe room. We'll cover for you if anyone from the Duke's party returns. This is exciting. Everything's changing. Yes, the natural order is reasserting itself. The Ramseys once hosted the king and queen of Morley, did you know that? I spent my childhood playing with the Buntings and the Boyles, the cream of society. And very soon you'll be back at the top, Já mám tu Captain. kuši, ale já se nechci zabíjet, že jo, nebo... A jako prostě bude to asi lepší jet jako, že jo, bez zabíjení. Vodítka k misi. No jasně. A máme nějaký klíč jeden, jo. Stejný denní. Tyhle, můžeme mít amulety koštěný, ale jako kostěný koštěný. Ale... Ramsey's family fell from the aristocracy, and apparently the man holds a grudge. How it's my fault, that's beyond me. But one way or another, Ramsey is too dangerous to be left in play. Oni to jako takhle instantně vidí, tady už nejsou to tři jako ty. Tři malý blesky, co jako vidíš postupně. Ty vole. Ramses once hosted the king and queen of Morley. Did you know that? I spent my childhood playing with the Buntings and the Boyles, cream of society.
And very soon you'll be back at the top, Captain. Ramsay's family fell from the aristocracy, and apparently the man holds a grudge. How it's my fault, that's beyond me. But one way or another, Ramsay is too dangerous to be left in play. Damn it. I need to pee. This shirt reeks. I gotta get a spare uniform. Gotta keep my mind on my duties. Oh no, Forget už about that krtit kiss. odsud? Oh, that kiss. Oh. Look at this place. Můžu, ty vole, já jsem prostě... Kámo, já jsem mohla uškrtit, ale prostě jsem se nepostavila přesně na to specifický místo, no to se děláš prdel. Jak můžu být unlucky? Já oni strašně rychle něco bíjí tady. Čo na to? Ty pičo, už měl půlku baru, jo, hnedka. Nothing then. Ty pičo, ty je strašně rychlý. Oh well. No super, on se teďka nechce otočit. What the fuck, to je strašně těžký oproti ty jedí se předtím. What the hell? Think you're smart? I'll find you. Kurva, to mělo být pustit, ne hodit. Odhodit je tlačítko, jak jsem dala Fko. Kurva, víš, co znamená pustit? Can't stay hidden forever. Kurva, jestli se otočí. Come out wherever you are. Kurva, oni tady jsou zrovna dva. Found anything yet? Where are you hiding? Pojďte zpátky, jenom jeden, ale jde zpátky. Do prčic, ne. Ty pičo, čo na to je strašně rychlý. Není za mnou, že ne? Dobrý, ončo, pryč. Já jsem opět čekala, že se prostě objeví za mnou ten cápek a že jako... Tyhle, tak to bez tak i ty mrtvoly uvidí strašně jakoby z dálky a všechno. Ramsay's men barred it so he'd have time to loot my safe room. Ty vole, tady tohle... Úplně... Senseless slaughter. Nebude prostě easy jako prosníkovat, no. Co pičo. Ty říkám jako, jestli to chci jít, vole, jako na to, že nebudu killit. Protože ty pičo to asi... dá zabrat. Think you're smart? I'll find you. Myslel, že je tady, jak se vole zdrhla a on se tam pičo nějak zastavil? Maybe designed by Sokolov.
family's ring, the seal of the Empress. Lezeš, ty sráči! Tě mám, vole! Už tě mám. Myslíš, že mi budeš krást mé prstínky? Možná bys se měla schovat někde jinde, jako na ruce je docela takový jako... Víš co, jako většinou jsou prstínky na ruce, no. Jsme to jediný lék. Ty vole, tady chceš být asi takový jako víceméně good guy, že jo, nebo jako prostě... Nechceš být přesně jak oni, že jo. Tady vole prostě kylíš jedno za druhým. Peníze. Ty vole, tady asi by jako nikdo bejt neměl. Předpokládám. I'll need this. Náboje. I have a feeling I'll need these. Tak. Ani nevím, jestli máme uspávací jako ty šipky do toho. Daleko, tak jako, že by to byl nějaký extra dalekohled, to se si úplně říct nedá. No, tak jako dejme tomu, no. Aha, to mi k ničemu není. Hovno, ono se nerozbilo. Vypadá to spíš jak magii, vole, když se na to tak koukám, ale... Asi myslím, že ta flaška je takhle dobrá. The reserves won't help against Delilah, even if I had a way to carry it all out of here. A teď který, vole? I should close the safe room door, so Captain Ramsey stays put. Ramsey To deserves my by attention. dávalo smysl, no, jako Anton tak. Sokolov made this lock. Jakkoliv se to... Now you've got what you wanted, Ramsey. The Imperial suite atop Dunwall Tower. Stay put until this is all set straight, Ramsey. Enjoy the rations and well water, sleeping next to a fortune. Tak jdem, no. Ty biče, to bude hard, ale to bude hard, kurva. Until I understand this, I have to go into hiding. Střední obtížnost, jako. I should make my way to the docks. To je prázdno, ty pičo, tady to všechno vybílené, vole. Já tady ani nemám co vykrást, protože už to je všechno vykrazený. Záchod, no, tak. Gotta get out of Dunwall. Ne, co chceš udělat, vole? Nemáme tady Samuela. Z rozumné výšky spadneš bez zranění. Jak já mám vědět, vole, co je rozumná výška do hajzlu? What do I have to do to help my father? What do I have to become? Ty pičo, tak to nevím, jak mu pomůžeš, vole, když je z něj šutr. Nevím, jak se odšutrovávají lidi úplně. Likvidace při seskoku. Tak ty pičo, tak to nevím, jestli bylo jako do bezvědomí, vole. Jako já si myslím, že ty s ním tak jebla, vole, že ty nu se jako moc asi nebude chtít probrat. Ty pičo. To jako... Ty to bezvědomí úplně nežeru. The city is crawling with the Duke's men. I need to find a ship. Ramsey's missing. Corporal Moore checked the royal quarters. And Emily
Prostě plánovali, ty vole. A protože ti lidi instantně věřili prostě. Že to je ona, jako. Děláš prdel, kámo. Tam byl stromeček. Je to, že stromeček není dostatečně krytí, what the fuck? Spread out and find the fugitive. We're in this with the Duke of Circanos, sink or swim. There's no way to turn back now. Huh? On mě fakt vidí, vole. Please. That's Emily Caldwin! Mě vidí všude, ale tady. Je to fakt úplně otřes. Je to doslova střední obtížnost, pičo. A já nemůžu nic. Je instantně všude vidí. I'm hungry. Fajn, já jsem se tady dostala, vole. Like a stocking without a leg, that's what. Nothing. Worse than nothing. Jako já se nemusím asi nějak jako zajebávat. Emily says I am alert. I've been alert. And he says yeah. The former Empress, Emily Caldwin, has been accused of high crimes against the state. Anyone caught harboring her is equally guilty of treason. Attention Dunwall citizens. Today, Delilah Caldwin is our new Empress. All hail Delilah, first of her name. Further, the former Empress, Emily Caldwin, is now wanted for treason. Any of you found harboring Emily Caldwin will be fined and arrested. I'll search you out. Stay in your homes. Kurva, ty pičo, tak já jsem jasná, jako teďkom. Ne, jsem v piči! Já to, co se fakt nedá. Has been accused of high crimes against the state. Anyone caught harboring her is equally guilty of treason. Attention Dunwall citizens. Attention Dunwall citizens. As of today, Delilah Caldwin is our new Empress. All hail Delilah, first of her name. Je tady Emily Caldwin is now wanted for treason. Any of you found harboring Emily Caldwin will třeba be fined předtím, and ty vole, jak se arrested. to vždycky, že jako nějak... Dunwall, stay in your homes. You're advised to stay indoors during this time of unrest. Je nějak vždycky jenom vy to? Jakoby... Všechny jsem je uspala, že jo? Tak ty piče, tak to teďka asi jako úplně nepůjde. Jo, ani mě už vidí, vole. Úplně ta sprdele už mě vidí, jako. A se otočí a piče jsem jasná, vole. Silver pipe he was smoking the other night. It made him tremendously more attractive. Who's there? Jo, no, jako... To se ho zdali do ty vole. Protože nemůžeme si pičo nějak změnit oblečení nebo něco, aby nás pičo nepoznali instantně, co nás vidí? Ty kurva nějakou parapku, hej, on prostě ten pičus jde tady dolů, vole. On ten pičus jde tady dolů. Co jako dělá, vole? I must have a talk with the cook. That did not taste anything like pigeon. It's beyond embarrassing. I won't be able to have another dinner party for at least a month. A už mě vidí, vole. Nechci zabíjet! Mračo! To uložený úplně na pičovském místě, co třeba tady. I must have a talk with the cook. That did not taste anything like pigeon. It's beyond embarrassing. Nemůže se víc připláznout na tu stěnu. Já se v piči prostě. On to bude čumě prostě tak dlouho.
prdel. Díky teplo. Road is blocked by order of the city. Gotta get away. I should talk to the captain of that ship. Not my concern, citizen. I'd advise you to return to your home. Tenhle díl je zabíjení fuk. I can't get through. That's it for my shop. The entire month Ty will vole, be jako ruined. nevím. Si můžeš podívat, jestli je to fuk nebo You don't ne. want to be out on the streets right now. Move along, huh? I'll have a look over there. I'll check around here. Oh, I saw someone right here. Let's check the place just in case. Did I imagine that? No, I'm sure. I wonder who that was. Nikdo, to byla myšička. I swear I saw someone. Začím, že to hraje, jak jako... Vidí. Nebo neví, mě hledají. No, nemám šanci prostě tady vůbec. What am I supposed to do now? Not my concern, citizen. I'd advise you to return to your home. If I can't get through, that's it for my Prostě shop. tady to The někde nějak entire jako month will be ruined. proběhnout, no, jako. Trust me. You don't want to be out on the streets right now. Ty vole? Move along. Co tohle je za tajnou myška věc, vole? What the fuck? I hate this wool. It itches like mad. Why can't I wear my Takže regular asi clothes? cool, ale nevím, jako, jak mi to pomůže. Podle mě totiž jako nedoskočím úplně. Yep. Jako super, doskočím. Co mě jako vidí tady nahoře? Maybe the wind or something. Super se když říkala, já jsem neříkala nic. Tak, mám tě aspoň kam schovat. Je to dobrý. Jedno máme z krku. One night. Now I'm covered in chancres. Kdo dělá? To mě zase kde vidí. No teď se pryč. Na druhou stranu. Šup. Ty máš jaké periferní vidění, ale jako... To, co bylo. A ten se nechce otočit, prostě ty tam furt... že by? People of Dunwall, aiding a fugitive is now punishable by death. Aid the City Watch in this time of transition. That's Emily Caldwell. No už došli další. You're surrounded. No, tak jsem v piči. Aid the City Watch in this time of transition. Jo, já to nestíhám, i když tam vyloženě jdu, jakože. Aid the City to je Watch in unlucky. this time of transition. Ty pičo, tohle vyšlo? OK. Ale tak jako, ono se stačí třeba koukat, jo, jakoby. Jakože když mi to háže, že mám mačkat klávesu F, tak jako na čem to asi hraju? Tyhle, jaká nás mě neuvidí, jo. Ty piče, tak ten bude mít rozjebaný rypák, jako. Ten má po nosu, jako. V prdeli. Čauka na ty kraje.
Já už vidím úplně to, jak to někdy blbě uložím a prostě budu v prdeli. Aha. V prdeli už teďka. Ty vole, to mám prostě odpadat. Kámo, až se mě to chytne nějaký žralok, ale já se bojím. Oni mě vidí. Ne, že byl moc daleko. Ty vole? Oh no, já mám jít za ní, jako. Juice. Lady Emily, you won't get far with that face. Stamped on half the coins in the city. There's a coup underway and I'm being blamed for the Crown Killer murders. I don't care what my face looks like. My name's Megan Foster. I work with an old ally of yours, Anton Sokolov. We learned something scary down in the south, and I came to warn you. I know, Anton, but Corvo's gone. The Duke of Sarkonos is here with a woman named Delilah. They massacred everyone in the throne room. Then she did something I can't explain. There was nothing to do but run. Sometimes that's all you can do. This is my ship, the Dreadful Whale. We can head out as soon as you're ready. I need to get to Karnaca where the Crown Killer murders started. Delilah must have been down there for a while, and I've got to figure out what's going on. You're Corvo's daughter. I'll give you that. Should we go? Ty vole, my bychom vlastně vůbec nic nevěděli, i když ani tak moc nevíme o té Delilah, že jo? Ale jako z toho jakoby DLCčka u té jedničky, aspoň jako víme něco málo, jako už víme, že to byla docela píča jako tam, že jo? A že prostě má nějaký magics. No. Možná tam bylo ještě to jedno, to bylo nazvaný nějaký witches, něco takového, tam byl název toho DLCčka, to by možná ještě řeklo víc o ní, těžko říct. Já jsem se měla podívat, o čem to je. Yes, I'm ready. Já vypadá jako dost najíst. Tak, co máme teda? Bez zabití a jsme jako duch. Ty pičáve, že to teda potřebovalo loadu, jako. No prčic. Mince, no tak to jsme moc jako... Ještě obrazy, jasné, tady mám vole hledat. Jsme vzalo? OK. Počkej, co jsem dal? Aha, se dá přehrát mise a nepokračovat. Fuck. DLC, o kterém jsem mluvila, je docela nice, fakt. Kurva, co to měla zahrát? Am I still aboard Megan's ship? It feels odd. Nás nadrugovala. Gosh, nadrugovala, vole. What is this place? Where am I? Ne, my získáme skilly? I can feel something moving closer. Watch. Hello there. Empress Emily Caldwin. I am a friend of your father's from the bad old days. I never expected us to meet. I watched your mother die at the hands of schemers who wanted your little empire. Then you were rescued by a man in a strange mask. I thought that was the end of the excitement. But someone yanked the rug from under your feet. You've lost your throne and your father. And I promise, Delilah won't just give them back. So, what are you prepared to do about it? Your Imperial Majesty? And are you clever enough to do it without spilling a river of blood? I asked Corvo those questions 15 years ago. This is the moment that changed him. Now it's your turn. Ty vole, nechci režim bez schopností, vole. It burns from the inside. I feel like I'm standing at the edge of something.
All the stories, they're true. Přitáhneš dopředu na velký dosah. A jo, takhle jako, aha, ok. To je teda takový jako zvláštní. To se teda ty jumpy jako měla radši, This is jo. how I'm going to save my father and reclaim the throne. Ty byle, to se mi nelíbí tady, tohle je divný. What the fuck? Co jako je? To potříka chápu, ale tohle? Corvo. Kurva, já jsem mi to nenechala dořešit. Do you remember? It's been so long, and you've been through so much. Even as an echo of myself, it's good to know you're there. Mother, you're here, but you're not here. In my hand, but somewhere else. Only the last of my essence, with you for a while. If only I could reach across this great expanse and take you into my arms. But I have this to offer. My gift and my curse. Summon me to your hand, and I will guide you when I can. Ty vole. Okay. There are no stars in the sky here. There is no sky. To myslím, já jsem trochu jinačí, nebo úplně ne, tohle mi přišlo i mnohem lepší. Lepší a to bylo úplně super. To bylo instantní, ne? Jak tady, že jako letíš. To určitě bylo jako lepší to. Instantně se tam přesunout. Kurva, kam teď? Shouldn't be here. Jak mám to udělat? Jo, to je jako se jenom jedno. I see. Jo, že... Co jakože... To prostě jenom Who is stavičníka. Delilah really? How could she? Ne, to je nějaká svině, vole. Nějak nevím, vole, jak... Ona předtím byla jako shooter. Se prostě jako jenom schovávala, jako? Tak, nebo... To bylo teda divný. Díky za follow. There's no one quite like Delilah. I watched her pull herself up from blood and filth until she was in a position to steal from the wisest scholars in the Empire. Survival and ambition, art and magic, with a cunning that makes fawning sycophants of those around her, all of it leading to what you saw at Dunwall Tower. Delilah's playing the long game. She took all the abuse the world could deal out, and now she has a crown. But I'll let you in on a secret. She's got her eyes set on a much greater prize. Ježíš, jak on zmizel, tak ta na chvíli zůstala jenom jeho oči a prostě ta pusa, jako zuby. To bylo děný. When I was 10 years old, bored with my lessons, I dreamed about sword fighting and sailing the ocean. Now I'm realizing that the world is stranger than I ever imagined. Everything I know has been turned on its head, but I'm dealing with it the best I can. When you look at the great jeweled map at Dunwall Tower, Karnaca is the southernmost port in the Empire. A fat, red ruby. That's how I always thought of it. Up close, the city smells like the ocean and strange spices. Up close, it's a tangled story of blood and ambition. The birthplace of my father. Megan Foster is a stranger, but there's something that makes me want to trust her, despite her guarded disposition. She got me out of Dunwall, and I need answers. Delilah and the Duke made me look like a murderer, using the Crown Killer to butcher my political adversaries.
They took what was mine, and I'm gonna get it back. To by furt bere někdo něco. No jo, no vole. Máš to těžký prostě. Ale vole, co tady jako borec, který teda dává ty runy jako na ruce? Jako on to prostě jako jenom pozoruje, ale prostě jakoby nezasahuje do toho, takže jako koho si ho máš jako představit? Jako, že to je třeba jako jak Ryuk, že prostě hodil zápisník a potom se jenom jakože bavil nad tím, jakože co lidi dělají, tak prostě tady jako jim strká jako runy a jako dívá se na to, co se děje. Nevím, zatím mi to tak jako přijde, no. Tak, schopnosti, proto jsme je neviděli od začátku, že jo. Takže to je ten náš přítah. A co my máme tady? Strategické typy, přitáhni se k sobě objekty. OK. Plus pak je něco o něm řečené v nějakých knihách a dá se to dozvědět na wiki. OK. Jste nějaký záhadný týpek, jo, jako zatím. Ok, co je tohle? Jo, tady je tohle. Tohle je jako cool docela. Ok, zajímavé. Typa, tady je toho strašně moc, ale to je posílení a jo, jako takhle, že budeš mít třeba vitalitu a to jo. Asi proto je přitáhnutí lepší, no ale až vole, když to máš pičo namaxovaný, jako. Jako temný zrak to potřebuje. OK, co to umí jako na dalších těch? A to znamená, že si vybereš, nebo jako můžeš mít oba? Teď nevím, jako jestli se ti ten druhý zamkne, nebo jako ne. Jasně, objekty, aha, anebo tohle. Ty pičo, trasy? Tak to je taky hodně OP, kámo, a mě prostě si mysleli, že jsem si to vytáhla, nebo to byla prostě nějaká sračku. Wow, vypadni ven. Ne, jsem si ji přilepila ještě dál do oka. Mami? Kurva, když jsem měla úplně na okraji oka a prostě mi se to, abych ji vyndala, tak jsem si tam našťoukala zpátky. Ten kokot, fakt. Tak, ty vole, to je strašně OP podle mě. Ještě jako když tam můžeš vidět terasy, tak to je úplně, že next level. Co je tohle, dvojník? TF? Kámo, samé opesty, spely, co to je? Ty piče, prostě vyváš dvojníka a necháš ho někde utíkat a mezi tím prostě jako se dostaneš tam, kam potřebuješ. Okouzlení, jo? Ty piče, a to chce 6 jako těch run. To je drahý. Dobře, to je stínová chůze. Ty vole, to je taky docela nice, jakoby. Hlavně očividně jako se to ještě rozvětvuje, jak svině. No, můžeš prostě se sebe udělat krysu a teď
To je strašně moc tady. A ježiš, to se ještě taky větví, jako. To je tak moc. To je regenerace, jako jo. No hele, já se tam teďka hodím určitě to oko. Protože oko je nice. Očičko potřebuju ke svému životu. A přemýšlím, no, jestli se to potom jako nevylepšit na ty trasy, no, protože jako s těma trasama to je potom asi jako dost OP. No prostě klasicky budu sbírat tak úplně všechno, a oni to asi prodají, že jo? Ne, já to prodám na černém trhu, jako. No já tam můžu jinak koupit. Aha, ok. Cool. Jo, počkej, my jsme ani neměli tu kuši teďko. Říká, jako mohla bych je zabíjet kuši, jo, ale jako nedělala jsem to a vlastně jsem ani nemohla, protože jsem ji neměla u sebe. Pěkně, no. Jaký psaní mezi nimi. Ježišmarja, tak to je to bude jak to jako Wolfensteinové. Ty pičo, se tady nebudu vůbec vyznat. Už to má tolik pater. OK, cool. Ty pičo, to je jaký moderní, ale? Jakože doslova mají prostě jako větrný elektrárny, what the fuck? Tam jako otevřít asi, jo, když to, když mě to k tomu furt navádí, že to nemůžu otevřít. Budem za ní, jo. You're up. When you're ready to talk, I'm ready. All right. You've explained part of it. But what were you and Sokolov doing here? The old man loved Karnaka, but he'd caught wind of a conspiracy tied to the Crown Killer. He wanted to warn Corvo. There were reports about tensions rising, corruption, street violence. I didn't give it much mind. Usually the local authorities resolve that sort of thing. The new Duke has let things slide. But Sokolov concluded he might be the head of the conspiracy. He came in looking shocked, and if you've heard his after-dinner stories, you know that's unusual. We were going to set out for Dunwall, but something happened. The Crown Killer. Yes, the hatch ripped open and Sokolov screamed. All I caught was a glimpse of someone carrying him across the deck. I followed as long as I could, toward Addermeyer Institute. It's run by the alchemist Hypatia. Maybe the Duke is using a patient of hers, the Crown Killer. Addermeyer. All right. I'll get inside. The Crown Killer has to be eliminated, and if the alchemist will cooperate, maybe I can learn something about what happened to Sokolov. Wish me luck. If you need my luck, Sokolov's as good as dead. When you get done at the Institute, disable the watchtower. Once it's down, I'll bring the boat around. Yeah, we'll take the skiff to the shore when you're ready. Teda burka teda, OK. Jste nějaký šipky, a co opět šipky, ne? Always tinkering, painting, Co or jako můžu dělat? living life with gusto. That's Sokolov. Já si můžu vlastně zkusit. No, vlastně na mě to neukáže jdeme ještě teď. Já si to vracím, ale takové to vracím.
When I left Bristol years ago, I swore I'd never again take part in any further political. Kámo, to je jak Babiš, ten taky furt říká, že se nebude míchat do politiky. Before and after the Red Plague, but here in Karnaca, I've uncovered a terrible conspiracy against you. Here, at the bottom of the Empire, the cobblestones smell of death and corruption. I'm staying with an associate, Megan Foster, aboard her vessel, the Dreadful Whale. We'll leave for Dunwall in the morning, as soon as the tides are willing. I keep thinking of the way sweet Jessamine was stolen from you and your father, and I fear it might be your turn to face such turmoil. I know Corvo would protect you with his life, but please do not trust anyone. There you are, old man. I was asked to pay you a visit. Wait, what's wrong with you? Megan! Off we go, Sokolov, to somewhere more private. Co je za ježibabu, vole? Tohle je, vole... Co to vlastně kurva je? To je nějaký komáří kolibřík. Co to? Já nevím, jestli se tady tohle dá teda nějak obejít, nebo čemu to má být, vole, blok. Jo, tyhle, to by možná mohlo jít tím oknem. Ha! Let's go! Všechno vidím, vole. Tak, teď to easy, odemkli jsme to. Tak, všechno ještě můžu pobrat a dostanu za to prachy? Tady můžu být. Tyhle, to asi bylo všechno, kurva. Ty lahve můžeš vzít, jo, ale jakoby to je akorát, že je drží zrovna. Tak, můžeme. Ready for me to drop you at the docks? Jsem ready? Jak svině. Let's go see the streets where my father grew up. Off we go then. Když vlastně jako ne, It won't do to be recognized. Hej, pičo, všichni o mě hnedka vědí, jo, ti nepřátelé, já nechápu, co to je, ale prostě... jako, jo, ty jedni se byli zase jako až absurdně tupí, jo, ale tady mi to přijde, že fakt jako strašně rychle tě hnedka zaregistrujou. Že jako zase dávalo smysl, ale tak kurva střední obtížnost, jako. Jaký to musí být jako na hard. I'd take you to Adamire by boat, but security's too tight. The Grand Guard have a watchtower there. Go inland and use the carriage station. Before his death, the old Duke of Serkono spent decades building up Karnaca. After Duke Luca Abel took over, he started draining the wealth out of the city as fast as he could. Orgies and week-long feasts. Having more fun here than we were in Dunwall, it seems. Watch yourself on the way to Adamire. The Duke's given the Grand Guard run of the city. Strangers get attacked on sight. I'll keep my head. WTF, kde si do prdele o 2:30 ráno vzal grilovaný sejra? Reach Adamire, take out the Crown Killer, and find out where Sokolov was taken. The alchemist, Hypatia. She'll help if she can. Sokolov likes her. I'll see you later at Adamire. Just wait to bring up the boat until after I've disabled the watchtower. Hej, tyhle úplně nejlepší je, třeba na nějakých festiácích to často bývá, máš ten takový grilovaný ten oštěpek a dávají ho s tou brusinkovou marmeládou, nebo co to je. Kamo, to je úplně dobrý jak svině. Kamo, na co mi je rybí ocas? Můžu po někomu jako hodit takhle. Welcome to Karnaca, stranger. Těhle? Teď zase nebudu vědět, kde bad guy a kdo ne. Jako tak jdu, ale toastováč pěkně.
Já mám akorát takový ten toustovač, ze kterýho postrčíš, že to tam vyskočí, jo? Černý trh tady, jo? An underground market. Illegal trade means weapons and ammunition. Come here. Stopping and questioning all foreigners and new workers on the streets of Karnataka. Welcome. Your face is no concern of mine. Tak, co tady má? Vybavení a vylepšení. You want blueprints for better weaponry. To je docela nice. Spávací šipka, to je jako... Tohle je co? If the Grand Guard comes in, I don't know you. Dále! Jo, topinkovač. Já vždycky zapomenu, jak se to říká. Já se vás používat nebudem. Teď tohle je docela dobrý, ale jako... ne, až to je moc jako peněz na tohle, no. Čepel, granát, mina. Enjoy the air here. I, for one, ain't selling fermented shark. Tak už je tady mega dobrá, no, ale jako, i když jako nechceš zabíjet? Je prostě šipky, spávací, ty mají za kolik, jako za 30, jo. Why you cover your face is not my affair. Okej. Runa, ty vole, za 4 kila, kurva. Lákavá nabídka, vole. Let's see. I have some upgrade plans for your gear. Míření je přesnější a stabilnější. Já to nechám teďka, že? Bych se nechtěla zabíjet, vražda je cesta, ty vole, tak jako pokud to je jak vědnice, tak budeš mít prostě nějaký jinčí kone. Ty vole, jsem se vlastně furt nedodíval, jsem se nepodívala na ty jinčí konce u ty jedničky, já jsem kokot. Takže fuk, já se podívám někde mimo stream. Já jsem to tak dlouho jako... Jsem to prostě už... až moc odkládala. Jo, ne, vyloženě odkládala, ale zapomněla jsem na to, no. To stane. Hrej si podle svého, co kurva? OK. Mnoha různých způsobů vypnout větrný mlýn, jasně, prozkoumat okolní byty krvavými mouchami. What the fuck? Si najít malý průchod pro vás oknem nad setónou. Everyone is looking for me. Okay. It might pay to be discreet. Tohle už je nepřátelský území. Okay. Please, you gave me no choice. Please? It's too late for that, Rapallo. Guess what happens next? Já můžu zkusit. This is how we get rid of snitches. Remember, if anyone asks, he just ran through it. Yeah, we couldn't stop him. Bože, to je taky jako bad guy. Počkej, já nevím, kde mám save. Poslední. Ty vole, budu někde na lodi, ne, vole. Tak tady jsem. Musím procházet zase ten dva zasraný černý trh znova. To jsem takový kokot. To se ukládá prostě. To jsou oni, počkej, co tam byl fakt napis stráž? Dobré, no tak jsem čurák, vole. Já jsem žádný nápis neviděla. Jako on si tam tak seděl, vole, že jsem myslela jakože není. With coin, I bet. Já to asi jenom jakože nakliknu, ne? Prostě budu Can't afford them? To já jsem... Kde já jsem předtím otevřela ty dveře?
Tady? Jaj, tohle to bylo, ok. Ok, teď ho sejmu. Teď už vím. Zadu zaškrtím. One is looking for me. It might pay to be discreet. A já nechci nahoru, já chci. Já nemůžu. It's too late for that, Rapallo. A to nejde. Proč to nemůžu volat? A on mě vidí. Doslova jsem mu obskákala ty záda a prostě nemohla jsem prostě ho jako uškrtit. Tak jako jebeti? To jako pičo, zase musím být pod specifickým úhlem, musí být zároveň prostě správná konstelace hvězd a musím mít u sebe krev jednorožce, abych ho jako mohla prostě zajebat, nebo co? Please, you gave me no choice. Please? It's too late for that, Rapallo. Guess what happens next? No! Máma se stará potom. This is how we get rid of snitches. Remember, if anyone asks, he just ran through it. Co nemůžu, já You couldn't stop prostě. Tak počkej, myslím, že to, že kouknou, tak, kolik lidí tady jako... There was something here. Ale to není možné. Ty pičo, v té dvojce tě vidí fakt doslova úplně pičo všude. Úplně všude. To se nedá. It's too late for that, Rapallo. Guess what happens next? No! This is how we get rid of snitches. If anyone asks, he just ran through it. Yeah, we couldn't stop him. To je úplně hrozný. Čum na to, já ani nevím, kde týpek byl a on už mě vidí. To je prostě úplně next level a to je střední zasraná obtížnost. Střední. Don't worry, it's turning. Plenty of electricity. Good. I like this setup better than using the well oil tanks. The wind won't run dry. If something happens to the windmill, these break down just as often in a different way. And they also overcharge sometimes. The wind picks up too strong? Like in a storm? Right. And if that happens, trust me. I think I spotted someone suspicious. Pičo, já si udělám počítadlo na restarty, bo to není možné. Proč jsem tady, Volešek, Proč jsem tady? Hey, is the windmill turning all right up there? No problems? Don't worry, it's turning. Plenty of electricity. Good. I like this setup better than using the well oil tanks. The wind won't run dry. Pičo, nechápu. Myslím, že pokud jsem měla ten skill na to, jak ta mrtvá změní, tak si všímají i krve těch mečů na zemi. WTF, to je potom úplně na hovno, ale... Ty pičo, kam až jde? Something feels wrong. Říkám, tak je dobře, že tě hned mají. Ty vole, jako proč bych jim měla hnedka přijít podezřelá, jako. Jsem svobodný občan. Už se tady jenom procházím, vole. A ten piču svrčuje na... Tady chceš říct, že prostě týpek přesně vidí tady, on čumí... A co je tohle za random, vole, rozběhnutí, jako? Prostě týpek se fakt úplně random rozeběhne.
Hru nelze uložit. Jo, aha, tak proto mi to neuložilo. Teď můžu? A, teď už asi jo. Co to nebude uložený, vole? To by teoreticky udělat zmaženou pizzu v toustovači, jako v tom tvoje, ty vole, jako... Těžko říct. Tam, jo, to je straho, vy tam určitě nemáte troubu. Chci se rovná, to nejspíš předtím. Někde měl obrazy na věcích, že máme masku. Jsme neviditelní, máme masku. To přece nemůžu poznat, ty vole, když tam stojím za skříní, za mřížema, někde skrčená ve stínu, tak týpek nemůže přece instantně vědět, že to jsem kurva já. Troubu máme, ale nevěřím lidem, že by někdo neznárodnil. Ty vole, tak ty mražený pizze se dělají tak 20 minut, vole. Se prostě sedneš do té kuchyně, vole, a zahraješ něco na mobilu, jako. I'm tired. How long, my dears? How long must I endure in this shadow state? Co? Is someone there? You're not supposed. Komu já nemůžu nikde, já furt všude vadím. Move along. We're conducting a search for heretical artifacts. What? Here? Listen, I only need This area is restricted on the authority of the Abbey. No one is allowed inside. A jak to mám jako vlízt to? Počkej, zapneme očičko. Kam až se půjde tady? Nothing then. No, pojď sem, ty pičo. Já jsem docela zdálky, jako za... Teď asi po druhém experimentu a jenom jsem chodí úplně na druhou stranu chodby. Ježiš. Tak jako okej, no. Tady ještě jeden týpek, no to ne. Rinsing impurities from dig deep, brother. Remember that the profane seeks to hide itself. Dobrý, on je až moc zaneprázdněný, je to v pohodě, že ne? Jo, to je ta baba. Tak jo, když je ta runa? Nechci si ho tam popovídat. Kurva, budík! Oh. Hello there. Počkej, ty tu pizzu nemáš? Before the Duke began choking the life out of the place. Before the Crown Killer started painting the walls red. Now you're here. And I have to wonder whether you're gonna give it that final nudge. Or pull it back from the edge. We've both seen cities go bad before. Náhodné prvné. Blood and betrayal. It's happening again. I hope you're ready. Nejsem na nic ready, jako. A máme další 2 runy, takže co se můžeme dát? Kolik stálo takový to lepší?
Ty vole, na tu 4, nebo jako na to potom potřebuju obě 2, nebo stačí 1? Jo, ty vole, ty mražený pici to je jedině ve slově, no jako. Domino, ty vole, na to jsem se dívala. Jedné uspávací šipky dá rychle zneskoň. Tak to je opět jak svině. Ale ona má tolik opět věcí. Ty úplně masakr. Go. Já teď nevím, co jestli si dá tohle, nebo prostě počkat, nebo... Ale ty terasy se budou hodit zrovna. Já nevím, kolik tady můžeš nazbírat runy, jako celkově, že jo? Já to tam mrnu teďkom a prostě... A potom bych si asi možná hodila to doménu. Will this place be any different had I not passed from the world? Čuvo, toho je tady úplně... Oh. Nice. To je asi první, který máme, ne? Tyva, říkám si, že by se možná asi hodilo i to oko ještě prvně na ty předměty. Bych věděla fakt, jako co se tady pobrat, protože já tady podle mě úplně mysnu hrozně moc věcí. Takže prostě jak na ně nenajedu, že se dají přímo jakoby brát, že jo? A jsme to dokonce prošli tu zač, Líze. Jo, ne, ještě jako jeden amulet, ještě tamhle jdu do prdele, ty vole. To je strašně moc prostě. Ty vole, jak se tam dostane někde nahoru, jako. Ty jo, tak daleko asi nedosáhnu, ne? Tak. To asi úplně ne. Já už jsem myslela, že se mi to neregeneruje. Strašně trvalo. Já zprochu, nahoru už konec, se mi zajímá, jo, možná jako vypnu, no. A kurva, já prolíst, jsem udělala F-ko, tak už nemůžu. Já jsem byla, že musím sklonit. Jo, tak když tak nahoru, nebo se. Tak semka. Semka. Jak to uložila, někdo mě to načapal. To je nějaký hnízdo, nebo já nechci možná vědět, co to jako je. Historie mapy, no počkej, chceme amulet nějaký, to počkej. Zdravý pták, zapištěj se skokem doplně trochu zdraví, no a my nezabijíme se skokem. To jako můžu tam dát tohle třeba, ale uvidíme, jestli to bude platit i jako na to jenom zaškrcení, ale teda moc tomu nevěřím. Já, že vyskočila ještě pro tam tu runu. Ty vole, jenže já když budu takhle hantit ty runy, ty vole, tak my to zase budeme hrát jako 14 dní s takovou. Super dement v tomhle prostě. Across the Empire. Do doubt we will verify this claim, and we Sometimes I will wonder if the craft. What the? To vole, mi to úplně vymrštilo pryč? Úplně jinde, než jsem chtěla skončit. We'll
verify Se this chtěla claim, jako v tom and balkóně we tam will act. zůstat. Smoke will billow. Fires will lick the stones of Dunwall's tower. And at the end of it all, the Abbey Sometimes I wonder if it wouldn't in be the best to ashes. craft the music boxes at each encore. Here in the city, for instance. Instead, they're made in a few locations. Am I being presumptuous? Hoping to cross paths with that monstrous Far worse assassin? to have the knowledge of construction materials scattered across the aisles. The metals used to make the devices aren't usually rare. Namířit úplně na konkrétní místo, Anyone to but the most faithful, resolute overseers would border on heresy. I suppose you're correct. It grieves me to imagine what cultists might accomplish if they took the music boxes and perverted them to their own ends. Exactly, brother. Much better Já to možná radši vezmu, vole. such a powerful tool. Assemble them in secret and dispatch them across the Empire where they're needed. Fight against the supernatural. Pojď semka. Víš co, ani ho nenajdou radši, jo? Crisis. But the source of your suffering might not be plain to you. Karnaka has turned away. Tak. Ok, už se jako rozpohybovali, ale... Potřebuji jako kombinaci, kurva zase. They will rise up among you like a virulent swarm, devouring everything wherever they go, even filth. For even the lowliest labor that is rigorous squeezes among them like a sponge. Neslyšel nic. Se tady házím prostě, vole, That is what I should have tělem said. těžkým, Now ale I feel prostě... remorse. Nejde nic slyšet. Vodička. No nic, tak vole, cože tady mělo být? Ježiš, ono to je v tom sejfu zasadaným, že? Ale do prdele. Super, takže já prostě musím najít jako stejná ještě kombinaci k tomu. To je paráda, no. Kurva, to by bylo úplně k ničemu tady jako sejmout. No dobré, máme aspoň jako blueprint, jo, ale jak to tu runu? Vice Overseer Liam Byrne. Tyhle, je tady nějaký kód nebo něco. Tak to mi jako asi nepomůže, jo. No, nové vodítko k misi? Co to bylo? To se super roztřepalo. Tak to fakt jako nevím, no. Číte, kde může být ten kód? Se nemůže být jako někde až tak záhadně schovaný, ne? Some take comfort from the strictures. To svoukávám. Ještě něco se může přečíst? Peněz. Bezus na toho. Co to je za nápovědy? Ty vole, zase představil piču, že co jako řeším ve svém volném čase, že mám jako takovouhle nápovědu, vole, jako chápat?
Počkej. Ty piče, já jsem úplně genius. Ježiš, mi to vedeš, oh my god. A blbost. Dobrý, a to jsme dostali jako jenom jednu, ne, runu? Nevidím. Jo, jednu, no. Kurva. Ty vole, takový šílený věci tady na mě, ne, vole, vytahujou. This heretic's body is important, even though I don't fully understand the situation. We'll wait for the Vice Overseer. When should Burn arrive? Ani mi neříkej, že tohle taky jako bude, vole, v He'll trezoru. send someone else, maybe Overseer Kindana. Until then, we stay where we are. Will the heretic's corpse attract blood flies, A se nemůžu zabít, když spolu mluví, ne? To je asi bylo docela nápadný. But mark me, anyone who shows up here has ill will at heart. There are no coincidences in Karnaka. Nestíháš prostě, to si píči, hele, vezmeme ještě tady ten, jako tu blbost a budeme spát. Omračující minerál, let's go, tyvo, to je asi něco, co můžu použít. Počkej, ne, jsem nastavila alarm. Jo, počkej, tím jako můžu přilákat, ježišmarja. Tyvo, mně dochází tolik věcí, pozdě strašně. A už je vidím. Puf. Beru si. Co? Ještě co? Vzít nákresy? Co je má? Banán. Jo, nikdo nic banán na stole. Byť to můj banán na stole, tak už je hnědej. Taková klasika. No to, co jsme dostali, ty vole, za ten tan. Rychlost svého pohybu ještě. Jo, takhle, jako, to asi jako, že nepotřebuju, no. Ještě stejně chci jet jakože na stolu, tohle. Jako asi moc zranění mít nebudu. Tyjo, já nemůžu uvěřit tomu, že jsem přišla na ten posraný save. To je nad moje síly. Někoho hnedka někdo viděl, někdo na... Oni se prostě spolu baví někde dole a mě vidí na balkóně. Děláš piču. A chaos not seen since the time of the grip. Tak Burning. Karnaka has but one chance. Čím tady nahoru? Tady za naším typečkem a nějakým divným levitujícím nápisem, objevující se jenom pod určitým úhlem. To vypnám. A počkej, to je asi radši uložené takhle ručně. Radši. Tohle bude úplně strašný začátek, ty vole. Doslova tady tohle bez tak prošel někdo za 10 minut, zatímco já to tady hraju hodinu, ale tak jako sedu se s pičovinama, no. Plochu. Ale jako, ty vole, no, až na to, že to je teda takové 5krát těžší než jednička, i když to mám na střední obtížnost, tak je to dobrý. Jako já si myslím, že dost nám potom pomůžou ty skilly. Proto bych chtěla hlavně teď ze začátku nafarmit jako ty runy, že jo, abych si co nejdřív jako poodemekala ty spely, které by mohly dost pomoct, aby to potom nebylo až tak jako složitý, to procházení. Takže aspoň teďka minimálně z toho začátku bych to prostě sezbírala, ať si toho jakoby tam naberu co nejvíc.